Takže já vás vítám u dalšího videa ze hry Europa Universalis 4. Dneska budu pokračovat ve svém anglickém tožení. Takže se nejdřív podíváme, jak jsem na tom. Pokud vím, tak jsem chtěl obsadit další irskou provincii, Sligo. Co pak tady máme? Nějakou epidemii. Takže... si zvolím tu karanténu. No a co se týče té provincie Sligo, tak casus belli na to mám. Dokonce ta provincie má spojence. Takže bych ji mohl obsadit zároveň. Se mi celkem hodí. Jak jsem na tom s financema? Tady to zrovna zamítnu. Že tolik peněz ani nemám a potřebuje na tu válku s těma jirama. A můžu investovat do nových technologií. Zdá se, že se mi nepodařilo udržet svoji kolonii na Newfoundlandu. Zároveň po mně chce šlechta nějakou kompenzaci, takže budu ignorovat. A tím mi klesla stabilita. Že ji teďka můžu navýšit, takže musím chvíli počkat. A každopádně zvýším teda rozpočet na vojsko zase. A není na co čekat, no. Pustím se do té války s těma jirama. Jen co teda se mi zvedne trošku ta morálka toho vojska. No a mezi tím se pokusím teda vyslat zpátky ten regiment do té provincie na Newfoundlandu, aby vyhnali ty domorodce někam zpátky do lesu. Co se mi podařilo. Paráda. No a vyhlásím válku ve provincii Sligo. Klidně tam do ní zahrnu i toho jejich spojence Desmonda.
vlastně ani nemusím nikam hýbat s námořnictvem, protože už námořnictvo je připravené a blokuje jejich irský přístav. No a schyluje se k bitvě. Zem, kterou jsem teďka právě vyhrál. A vypadá to, že ten spojenec se do války nechtěl zapojit. Asi tušil, že by neměl šanci, když mají 3hvězdičkového generála. A mezi tím jsem úspěšně skonvertoval jednu provincii na protestantskou. Což je dobré. Dívám se na tu náboženskou mapu. Jak teď to vypadá. Tak Anglie a polovina Walesu už je celá protestantská. Zbývá mi teda skonvertovat hlavně to Skotsko a potom nějaké části Irska, což snad nebude dlouho trvat. A koukám, že zase mi hrozí rebelie, takže jednak potlačím tu hrozbu. Zároveň teda už konečně můžu zvýšit tu stabilitu 5 na 3. Opět mi hrozí rebelie. Tentokrát od ústerských separatistů. Takže opět to plačím. A už jsem mi obsadil provincii Sligo. A můžu jít k zasedacímu stolu, kde si tu provincii vezmu. Přidám si tomu 142 dukátů, to už je docela dost, to mě překvapuje, že jsou jirové tak bohatí. A odešlu, tak. Sligo moji nabídku přijal a provincie už je moje. Teď ještě potvrdím možnost make war. A můžu se pustit rovnou do další války. Přesunu své námořnictvo, aby blokovalo opět přístav. A vyšlu vojsko do další provincie, se kterou právě válčím. Tak, tuhle bitvu jsme vyhráli. A já si opět počkám na to, až moje armáda tu provincii obsadí. A teď mi tady hlásí pravděpodobně další náboženský problémy. No a
Vypadá to, že budu muset teda vydat nový pardon, edikt Alžběty první, aby se mi nezbouřili. Jednotlivé provincie. Přišel jsem u jednoho z velitelů. Mě zajímalo, kdo to bylo. A vypadá to, že na tom až tak nezáleží, protože ta moje největší armáda velitele má. Jo, to bude velitel těch toho koloniálního regimentu. A zrovna teďka nemůžu žádnýho rekrutovat, takže si počkám. Armáda obsadila tu provincii. Koukám, že došlo i k námořní bitvě. A můžu opět diktovat mírový požadavek. Vezmu si provincii a k tomu co nejvíc 166 dukátů, což je ještě víc než tý provincie Sligo. No a teď rovnou vyhlásím válku ještě Desmondu. Ten už ani nemá žádný spojence. Ale tady si musí dávat pozor. Oni mají třívězdičkového generála. No ale mých 21 regimentů by těch 6 mělo porazit. Takže rovnou vyšlu do bitvy. Bitva byla vítězná, takže zároveň teda si zase přivlastním tu dobitou provincii. A jelikož ten Desmond má provincie dvě, tak tu větší část armády teďka pošlu do té druhé provincie, kdyby se měl schylovat v druhé bitvě. A tu bitvu jsem mu vyhrál. Takže jejich armáda je právě rozdrcená. A zároveň teda rozdělím i námořnictvo. A vyšlu jednu část k blokádě do Keltského moře, aby blokovali tu druhou provincii. Tak, jedna z těch dvou provincií už je pod mojí kontrolou. Ještě budu čekat na tu druhou. A reformy monetarismu. Je tam zavedeme. Sice ztratím jednu stabilitu, ale tu si zase potom vedu.
momentálně nemůžu, ale za chvíli, za nějakou dobu, budu mít zase možnost. Tak. A už zase můžu si ty dvě provincie přivlastnit. Včetně všeho majetku, nebo teda peněz. Tak a teď už mi zbývá jenom poslední irská provincie. No až se mi trošku zreorganizuje armáda, tak vyhlásím poslednímu irskému státečku, Leinsteru, válku. Já to právě mi to hlásí, že další provincie úspěšně konvertovala k protestantismu. Takže už vlastně celý Wales je protestantský, i skoro celá Anglie. Abych mezi tím mohl vyslat někam diplomata, aby mi zlepšili vztahy s dalšími mocnostmi. Jednou pošlu do Portugalska, do svého tradičního spojence. Švédsko stále válčí s Dánskem. Ale tam by se nám ty dobrý vztahy taky mohly se Švédy vyplatit, takže pošlu dalšího do Švédska. S Francií mám stále špatný vztahy, takže to nic. S Holandskem. S Holandskem bych teoreticky mohl navázat dobrý vztahy. Takže tam vyšlu toho třetí. Nebo vlastně toho třetího budu potřebovat na to obsazení Irska, takže to tam zatím nebudu posílat diplomata. To až když tak se mi vrátí ten diplomat z toho Švédska nebo Portugalska, tak zkusím zlepšit vztahy s Holandskem. A zároveň teďka budu muset zase potlačit hrozbu povstání ústeckých separatistů. A můžu zároveň investovat do nových technologií. To. No a nyní vyhlásím válku poslední zbývající provincii Leinsteru. Tak. Moje armáda právě se řítí do bitvy, kterou vyhrála. Teď už jenom počkám na to, až mi moje regimenty obsadí poslední provincii Irska.
A ve výsledku budu mít potom všechny irské provincie pod mojí kontrolou a budu se moct vrátit zpátky ke Skotsku, kde mám tuším mírovou smlouvu do roku 1577, což je za rok. Necelý. Takže hnedka vlastně, jak mi skončí to irský tažení, tak se budu moct pustit do té druhé války proti Skotsku. Zároveň budu teďka muset vzdorovat těm separatistickým snahám Irů. A můžu zasednout k jednacímu stolu, vzít si poslední provincii Irska. No a tímto je Irsko moje. Tím jsem vlastně splnil i ten úkol, co jsem si na začátku hry přece vzal. A teď se budu muset rozhodnout pro další misi. No a protože já si chci Skotsko podmanit úplně, takže ta vazalizace Skotska se mi moc nehodí. Tak si vyberu spíš tu kolonii v Severní Americe. Protože stejně jsem chtěl kolonizovat území Severní Ameriky, takže dřív nebo později tam ty kolonie budou. Zároveň si teda vytvořím ten poslední core na tu provincii Leinster. A přesunu svoji armádu směrem na sever, ke skotským hranicím. Stejně tak jako námořnictvo. Další zkonvertovaná provincie na protestantismus. A zároveň jsme získali dvě irské provincie pod mojí kontrolu. Teď se podívám, jak se na tom stojí ty dvě moje kolonie. A zároveň teda můžu stáhnout svý dva diplomaty z Portugalska a ze Švédska. Takže toho jednoho, jak jsem předtím zmiňoval, pošlu do Holandska zlepšit vztahy, protože Holandsko nemá žádné rivaly, takže jim vlastně nic nepokazím. Polsko mě moc nemá rádo. Rakousko je nepřítel Francie a Dánska, což se mi může hodit. Protože nemám ani s Dánskem, ani s Francií nemám dobrý vztahy. Takže toho druhého diplomata pošlu do Rakouska. A moje kolonie na
na Bermudě, tak už se etablovala, což je dobře. Tím vlastně získám další volný kolonisty k tomu, abych obsadil ten poslední zbývající provincii na Newfoundlandu. Zároveň můžu posílit stabilitu a budu muset potlačit zase irský separatisty. Co nevidět, se mi etabluje i ta druhá kolonie. Takže můžu začít přemýšlet o tom, kde v Severní Americe se dá usídlit. No, asi se budu držet nějakých historických reálií, takže jsem uvažoval o té Virginii. Teď zase znovu budu muset čelit těm neustálým hrozbám separatismu. No a zároveň teda už pravděpodobně budu moci vyhlásit válku Skotsku. My máme nemůžu teďka vyhlásit válku, protože mi vládnou regenti, což mi nějak uniklo pozornosti. Takže vláda Alžběty první skončila nějak brzy. A místo ní nastoupil jistý Karel Tudor ve 13 letech. Takže ta válka proti Skotsku se odkládá. A já se teda spíš budu muset věnovat teďka těm koloniím. To znamená, že já budu moct teďka snížit výdaje na armádu i na námořnictvo. Zároveň ale posílím své koloniální vojsko. Protože jeden regiment mi nestačí. Chce to minimálně dva. Když mám k dispozici vždycky dva kolonisty. Teď mi zase hrozí povstání. Cenu ztráty prestiže, takže jsem se rozhodl to akceptovat. Asi nějaký povstání. No a náš čas se pomalu nachyluje. Teď právě jsem zjistil, že ta kolonie
mi nevydržela a právě z důvodu toho útoku těch těch domorodců, tak když tak příště, no. Takže zase někdy na viděnou u dalšího videa.